Ahoj přátelé, jak se dneska máte? Vítejte v dalším pokračování hry a příběhu Bandy and the Dark Revival, neboli Bandy a vzkříšení temnoty. A vydáme se zase za dalším pokračováním této survival hororové hry, která je velice dobře hodnocena. Ten panáček Bandy je tady opravdu na každém místě, jo? Na to se připravte. Už slyším ťapat. Jo, tak to musíme zdrhnout rychle. To je zrovna jeden nějaký z té temnoty, co se tady vyvolal. Tady naštěstí, když jsme schovaný, tak na nás nemůže. Koukneme se na úkoly, jaké máme. Takže úkoly. Teď jsme v nějakém uměleckém atriu skladě. Obnov sílu atrium, vlastně supply, nebo skladu, že jo. Najdi pojistky, najdi potrubí, najdi cestu k potrubí, zlom zámek nebo dostaň se přes zámek a uteč ze studia, dostaň se do horních pater. My jsme tady ta holka ženská a jsme kreslířka, malířka toho studia právě. A prostě jsme malovali, kreslili zase ty postavičky tady toho studia a najednou jsme dostali chuť na kafe, tak jsme sešli z té své kanceláře a vydali se po tom studiu pro kafe, ale najednou jsme zjistili, že se něco hodně změnilo a najednou jakoby ožila temnota. Teče všude ingoust a objevují se tady zvláštní postavy nebezpečný. Musíme teda se plížit a hledat ty pojistky nebo nějaký to potrubí. A nesmí si nás všimnout. Když si nás všimnou, tak se musíme někde schovat. Takže půjdeme opatrně. Já zhruba asi tuším, kam směřovat, ale není to jisté, jo. No. Že možná tady atrium supply, tam se máme dostat. Je to s tím. Takže obnov sílu toho atrium supply. Že musíme ty pojistky a všechno, no. Ale to neprojdeme, jo. Je to zamčený, zavřený. Takže musíme ještě někam jinam. Máme rozpláclaný nějaký zase tenhle ten temnej. Tak jsme ta kreslířka toho studia. Tak jdeme tudy tady. Takže radost v práci. Důvěra v radost. Důvěřuj v radost. Jo, tohle kreslířský malířský studio, který má populární figurky v těch svých příbězích, které jsou světoznámý. Jsou tady různý oddělení toho kreslířského studia. A my se vydali jako kreslířka pro kafe. A najednou se to tady celý jak změnilo všechno. Little Devil Lounge. Tady je taková jídelna těch zaměstnanců.
Já myslím, že my musíme se... Podle mě máme jít tady. Kolem toho takhle. Pultíku. A tam dozadu, jo, ale... Musíme se tady někde schovat, jo. Aby tam ten prošel a my za jeho zády se dostali právě tam dozadu. Takže už jde. No pojď. Co to bylo? Říká. Je tam někdo? No, takže oživení temnoty je ten přídavek k tomu názvu. Jdi dál. Co tam dělá? Spouští rádio nebo? No. Už je pryč, vylezem nebo ještě ne? Hele. No, jdi tam dál. On jde zase sem. No, až k nám, jo? Okej. Okay. Chci, aby si šel úplně pryč z té jídelny někam. Takhle si nás můžeš všimnout. Kolik máme jasný, tady jsou různý poznámky, co jsme pozbírali během těch minulých dvou dílů. Jsou nějaký vzkazy. Tady jsou nějaký potřebné věci během té hry, různý kódy. A co se tady zase dělo prostě v tom studiu a nějaká historie, ten příběh to doprovází, jo. To je například nějaký konec éry Nathana Archa. Dostal jsem vlastně telefonát, že ten Joy Drew je mrtvý. To studio se jmenuje Joy Drew Studio, ten název. A ten Joy Drew ho vytvořil. A je teda mrtvý, no. Možná s ním se to takhle stmavilo, jakoby, že ty postavičky a ty příběhy s ním taky zemřely. Možná to může mít nějakou pointu a návaznost. Uložíme hru. Přepíšeme. Koušel jsem mu říkat, že tam něco je. Kam se schováme? Nebo jde se schovat tady někde? Už za mnou jde. Musíme někam zalíst. No, ale kam? O, nemáme staminu. A druhej, no tak to je v čoudu. Jsem mezi dvěma, ne? No. Stamina, pomoc. Zdráme. Zkusíme. No, tak mě mají. No, tak už mě asi mají. O něco po mě hodili. Tady já chci. Bych zavřel ty dveře aspoň. Nezavřu. No. Tam se chci dostat, ale živej. Nevadí? Kročujeme dále. Aspoň víme, co nás čeká. Když se u nás dozvěděj. No, takže oni i vydávali nějaký tyhle časopisy s kreslenýma seriálama. Kde to jsme? Jo, zase to Atrium Supply. Dobře. Jo, tamhle je zase. Třeba mě neviděl. To teda ochlup.
Jdeme zase zpátky, musíme ošalamounit tam toho druhýho, jo. Jak se dostat tam dozadu? To se neděje, to se neděje, říká si pro sebe. Hele, kam jdeš? Něco žere, jako sušenku. Máme tady, prosím, počkejte si na volný místa k sezení. Je to jídelna. My jsme tady sami, tady dole. Já potřebuju nějak přes něj dostat. Co to je? Kde se můžu schovat? Jediný co... Ale tady jsme něco získali. Vylezem. K jednu chvíli nějaký časek tam asi máme, co si vzpomínám. Se tady točí takhle doprava. Tak tam bychom mohli to využít. No tady ta fáze hry, teď v jaký se nacházíme, je fakt o té trpělivosti. A lišáctví. Když já bouchnu dveřme, silně neuslyší ten blbec. Uvidíme hned. Takhle. Skrčím se. Tady teď si myslím, že můžem. Jsme skrčený, jo. Denní bufet. Kdybych to tak mohl zavřít pak, ty dveře, jo? Nejdu, nemůžu. Berem? Well, happy birthday to me. Takže jsme něco našli, co se nám hodí. Zavčeno. Takže jsme něco pozbírali, co se tady dalo prostě. Pozbírat. Co tady ještě je? Ať sem nemusíme zase znova, jo. To je zamčeno. Co je tohle? Tohle jsou nějaký pojistky. Tak se schovám tady. Uvidíme si. Koukneme do úkolů. Obnov. Vlastně tu energii v Atrium Supply. Takže vlož tam ten nebo obnov tu pojistku, jo, dej do zpátky tu pojistku a jo, už to chápu, teď jsme ji našli a už vím, kde ty pojistky jsou, tam jedna chyběla, takže to už vyřešíme a najdi nějaký gent trubku potrubí, že tam najde tam cestu. Dobrý. Takže bychom to mohli uložit zase. A teď se koukneme, jestli budeme schopni nějak... Je tam někdo, kdo poslouchá? Kdo mě slyší? No, se ti nebude ozývat. Co? Se třeba až nejde, až sem úplně. Vrátu, že ne.
Hele. Ty prdo, je to něčeho mlátí. Co pak je tady? Už se nedostanem. Tam se vařilo, tam jsou ledničky a to. Tam se vařilo. To je kasa. Kde je ten borec? To je tamhle. Zase za jeho zádama. Se schováme tamhle, počítám. Do naší staré skřínky. Dobrý. Takže jsme to zvládli. No a teď se vrátíme k těm pojistkám, dáme tam tu chybějící, kterou jsme teď našli. Dobře. Nějaký UFO od tým ghostu. Tak už jde zase zalíst někam a nech nás jednat. Jdeš dozadu, Borče? Jo. Jdeme. Hlavně se skrčit. Takže tady taky takový, je tam neprolezem, že jo. Už tam vidíme tu značku, tak jdeme za tou značkou. A nám napovídá, kam máme jít. Tady se dělají ty barvy, že jo, různě. To je zase nějaká postavička z těch jejich kreslených příběhů. Další. Kde je tam ten? Jo, že je to přesně, jak jsem si myslel. To je tam ten úkryt, kde jsme začínali v tenhle díl. Kde seš? Kde jsem? Tady to neprobouráme. Tak si nejradši schoval až tady. No ten už sem nepůjde. Doufám, že nepůjde sem. Se to uložíme. To se nikdy nestratí takhle ukládat. Ukládat si ten progres. Tamhle seš. Aha, on jde sem zrovna. Dobrý, toho oběhnem. To vyjde, jo? Tam se schováme do toho ukrytu. Tady zalezem, už sem nemůže. Dobrý je to. Tohle už jsem vychytal, že tohle je opravdu dobrá schovka. Super. No a dáme sem tu pojistku. Patrum supply. Pojistka. Takže jsme obnovili tu energii. Teď máme vlastně získat tu gent trubku, jo. Nějakou trubku. Uvidíme. Kde by mohla být? Podíváme se. Jo, get the gent pipe. Získej trubku nějakou. No, pak zlomíme zámek a pak zase budeme pokračovat v tom úniku z tohohle studia, jak se to tady takhle změnilo do temna. Budeme pokračovat do dalších vyšších pater. To je docela zajímavý, většinou ty vchody do těch budov bývají dole, že jo? Tak nevím, kam unikáme do vyšších patér, ale třeba tam je nahoře vrtulník. Těžko říct. Ležíme. Tak, koukneme. Jestli značku nějakou máme, jestli nám to ukazuje.
Jak by to mohlo být, ta trubka neukazuje. Jsou otevřené dveře. Schválně. Navřem je. Kdyby náhodou. Jo, máme siluetu ty kreslířky, ty holky. Hele, co to je? Gent Toolkit. Nějaký ten nástroj jsme získali. Koukneme si to. Takže pořád to není ta trubka, ale... Co tady? Sebereme tady něco. Nebreč pro mě, já chci zemřít. Říká. Víš, jestli to nejsou i ty zaměstnanci jiný, ty druhý. Takhle proměněný, jo. Já jsem mu zkoušel to říct. Jo. Je moc blízko. Bendy? To je jak největší značka tenhle ten. Skočíme se. No a teď. Kde bude ta trubka? To něco pozbíráme, co je tohle? Svítivý. To neseberu. Co to bylo? Je tam někdo? Má nějaký ozubený kolo. Kam jdeš? Tady jsi dobrý. Tohle neseberu, tohle svítivý ne. Tak nějaký rukavice. Co tady? To je řetěz, neproleze. Jo, tenhle lok, takže tam sebe musí dostat. Zkusíme si tamhle. Tamhle ten atrium supply vzadu. Kufřík. No, nebylo to moc těsný. Takže to potřebuje nějakou kartu. Little Devil miláček. Co? Už? Jsme se tam dostali. Zavřem to krásně. Takže tady je ten Atrium Supply. Ale tady všude padá ten inkoust. Co pak máme tady? Jo, to je k jídlu. No a to nám dobývá zdraví, jo, takže to je perfektní. Co pak je tohle? Tady jsou zase ty gent součástky. Zase nějakou trubku, ventil. K jídlu. Sladinová polívka. Hele, tady bude nějaký vzkaz. Co? Nejde sem, doufám. Je to Devil Darling. Kouknem. To je všechno. Pánvička. Nějaký nápis. Do mad things must endure. Nějaký blázní věci se musí stát. Zase jsme uzbírali nějaké součástky. To je nějaký Donald. A tady jít můžem. Poslechneme si schválně ten záznam.
co je tohle? Berem. Zase nějaký součástky. Wilson knows our purpose. What is it? What is it? Nedává to žádný smysl, důvod. Co to je? Schovaný poklady. Kaylee. Mr. Cohen brought me in to catalog and secure some of Joey Drew's more special assets. Tak teď neslyším nic, on tam mluví. To zní kompletně legálně. Tento nesmysl nebyl můj nápad, to si pamatuj. Určitě najdem nějaký stopy nebo důvody tady kolem všude. Má to nějaký dopad. Nevěřím tomu, že jsem to řekla. Tak to je ta druhá místnost. Tam byl rozpláclej ten temňák. Hele. Je to closed. Je větrák. Vidí mě tady, je to větrák, to je dobrý. Co pak je tady? Hele, zase jídlo. Tady se zase můžeme schovat, nebo tam něco najdeme. Něco je, zase jídlo. Jídlo se hodí, když nás nějak napadnou, jo. Jsme furt v tom jednom patře. Už jsme postoupili z minulých dílů do vyšších pater, ale dneska jsme se nepohli vejš. Číst. On říkal, že ten inkostový démon je mrtvý. No to by nás mohl vidět tamhle přesně. No tady je rozpláclej ten člověk. Takže zase baterie jsme sebrali. Hrajeme si s ohněm, o tom žádná otázka. Že tady Jens přichází sem a dává těžké trubky každému do hlavy. Musí to něco vážit. Joe otevírá místo pro turisty, pro tury, pro široké veřejnosti. Máme to opravdu promyšlený. Sami Music, vlastně oddělení, je pořád nějak jako nevyužito. A jakmile jsem vlastně absolvoval tu poslední túru, jako asi s těma turistama, že něco prostě ztratili. Zase stupidní túra, vlastně skupina turistů aplaudovala a myslela si, že to je součást show. Ty prohlídky. Já vím, že Joe sleduje hlavně hotovost, nějaký bubny a to spíš způsobuje nějaký potom maléry. Jedna nehoda, jedna dobrá nehoda a budeme v problémech. Hanson Doyle. Dobře. Takže to tam nějak asi se začalo zhoršovat s tím studiem.
Co to je? Seberu to. Je nás neviděl tady přes ty drátěný okna. Hele, zase jídlo. The dark poodles are calling. Nějaký temný pudlové volají. Furt co vybíráme ty součástky. Baterka zase, jo. Co tenhle? Hele, když jsme to sebrali, to bude asi, to jsou ty trubky. At least now I can defend myself. Jo, konečně se můžu bránit. Tak to je super, my máme zbraň. Gent trubka. Zbraň na mnoho využití. Je to prostě nástroj na všechno. Vlastně na přežití v mnoha nebezpečích. Trubka je využitá a funkční na mnoho funkcí. Můžeme si ji vylepšovat, když najdeme na ty různý takové součástky a schémata. Prostě použijeme ji kliknutím na levý tlačítko myši, tím zautočíme na ty protivníky, nebo rozbijeme objekty. Perfektní, to je úplně největší liga. No tak to bude bolet, ale teď mě řekni, jestli musíme mít furt v ruce, anebo... Nebo jestli můžem taky schovat. Jídlo. No takže super. Tak se koukem. Na úkoly. No, takže teď máme zlomit ten zámek. Pomocí tady ty trubky. A pak se dostaneme zase do vyšších pater. No tak kde byl nějaký zámek a dveře? Já si myslím, že to víme, no tam... Tam v prostředku. A je to projdelné. Ale to je zase nějaká baterka. No, můžeme se vrátit. Můžeme rovnou zkusit... Využít tu trubku. A je to dobrý. Hele, ale jak mě tam najednou objevil. Blud. Takže jsme se sbírali vybavení z něho, co měl sebou. Perfektní. No to je zase jiný level, že jo, s tou trubkou. Takže jsme to se sbírali všechno. Ale tady už to odemknem. Já tady žádný... Nejdeně zámek, takže... Jsme se sbírali různý součástky. Tak je otázka, jestli tady máme nějaký crafting. Kde bych si to mohl jako seskládat a udělat si tu zbraň ještě lepší. Kouknem. Tady je ta trubka. Takže odemčeny upgradey nebo vylepšení. A je to trubka Odry. Takže to jsme my, my jsme ta kreslířka, malířka Odry. Odemkni silné upgradey k té trubce, k té zbrani. No, takže různý ty schémata najdeme po tom studiu a ty součástky. Uložíme. Přepíšeme. My se teď nemusíme tak schovávat. Já si myslím, že to bude někde tady v prostředku napravo. Tady to ne, ale... Tady byl takový zámek. Ale ono je hodně. Dobrý ty jo.
Tak. Myslím, že dneska jsme to odehráli zase dost. Máme plno zážitků a zajímavých momentů. Jestli se vám video líbilo, dejte like. Nezapomeňte na odběr kanálu, napište jakýkoliv komentář. Co vás na hře zaujalo na příběhu, jestli si hru pořídíte. Napište jakýkoliv dotazy, které vás napadnou. A já se budu těšit dalším pokračování zase příště. Díky za podporu mojí tvorby. A mějte se krásně. A dávejte na sebe pozor.